Ahoj, já jsem Manky a vítám se další Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme zase Venmaky obi teďka od Phil, takže děkujeme moc. Je to teda beach obi, určitě se nám to líbí tady skrz tyhle ty plavky, rajtky. Velmi užitečné, že tam je to tílko, to se mi velmi líbí. Já jsem zrovna chtěl říct, že zrovna tohle je ideální kostým pro Maky, protože, no kostým, ideální plavky pro Maky, protože Maky má ráda právě většinou nějaký ještě tílko přes, to, přes plavky, viď? Přesně tak, jako sakra, zakrytej pupek a tak, prostě mám to ráda. Tady si máme teda vybrat správnou cestu, zatím je to teda prostřední, takže Vendo. Teďko předpokládám, prostředek nebude. Ano. Já to fakt typnul dobře. Ty jako no, fakt, ale jako se skoukl. Ne, to nešlo. Ono totiž to... To zabíjelo, si nepropadalo, jo. Ano. Vždycky, ještě, co tohle? Černá. Jo, to jsou jakože... Prkna. Jo, no, to jsem chtěla říct. Ale no to nebude, že vyber si asi prkno, to bylo prostě jenom prkno, že asi tohle. Samozřejmě je to zase inspirovaný Iris, což je skvělý, je to hezký, musí se nechat, že tohle je ještě moc hezký. Řekla bych, že musíme vylíst nahoru a buď tě to zabije, nebo nikoli. Mně ano. Dobře, já jdu teda po těch druhých, schválně v těch levo. Jo, taky takže mi to zabilo. Takže vpravo, dobře, já jsem taky čekala takový to. Vendo, umřeš, neumřeš. Máme tady vpravo, tak teďka dáme prostředek, aby jsme to prostřídali, že jo, a je to prostředek a teďka to zkusíme vlevo, aby to šlo takhle hezky postupně, což je malá pravděpodobnost, ale je to tak. A že bychom jako teďka vzali znova vpravo? Já nevím. Zkoušíme úplně vpravo. A ano, je to vpravo. To si nějak srandu, ne? Vážně se tak natypovala na správně, to je šílený. Vím, že se mi to povedlo, většinou já vždycky hádám, že no prostě hádám, ale tentokrát jsem měla jako pravdu. Tady máme jako teda jo, šachovnici dost úzkou. A zajímavý, jak je to jako s bublinkama. Skin. Textura. Textura, Maky. Ano, přesně tak. Vidíte, bylo to kousek vedla, si myslím, a tady... Čeho se nesmíš dotknout? Jo, tak laseru. Jo, tak to já asi neproskáču. Jsi si jistá? Já to mám! Pokus číslo 2. Jako je to velmi, velmi blízko. Tady to dál, dobrý. Velmi natěsno. Dobrý. Tak tam jsem se trošku bála, že škobrtnu o ten druhý laser, protože tam bylo fakt jakože málo místa a to se mi nechtělo. Tady jsou zajímavý koule, míče, balóny, takový ty beach volejbal, ale beach takový ty, co jsou nafukovací, víte, co myslím, co nafouknete klasicky pusou a můžete to mít v bazéně třeba, nebo tak. Já jsem zrovna chtěl říct, že tohoto nejsou Venmaky koule, ale Venmaky balóny. Přesně tak. Se rozdělíme na polovinu, polovina lidí půjde s Maky, my jsme tady teda sami, proč je tady se mnou víc lidí? Já se taky ptám, proč sakra jako, a proč se sakra kuký nahá? Kuký je nahá. Dobře, takže kuký má ráda chodit do bazénu na ostro, skvělý. Líbilo se mi, že můj portál byl z mých barev, což je úplně skvělý, občas mi ty barvy chybějí, to bych to musela doskočit, že jo? Jinak ne, že ne, ale pivo tady obtěžuje Iris. Fakt. No má tady na Féra píše, že pivo nesahej mi na prdel ty prase. Dobrý, no. Ok, Bendo, byla bych možná ráda, kdybys mi natočil tu tvoji část. Ježišmarja, no tak dobře. Tak, můžeme se do toho vrhnout a jdeme dobře. Na to. Dobře. Já tady mám teda kaktusy. Kaktusy, ok. Ty, ale já tam nedoskočím. Já tady místo toho teda mám nějaký záchranný kruhy, což je docela zajímavý. Ty vogo, kaktus, doskočila jsem na něj, ale je to velmi jako strašně daleko. Jakože fakt strašně. A mám tady piva, který mi říká, že to dáš. Musím to dát z dobrýho úhlu a trošku to píchá. Tam je trošku, ale trošku to píchá možná trošku víc, ok. Je pravda, že kaktus většinou píchá, no. Nemám ráda, že musíte třeba přesazovat, nebo takhle, když je hodně veliký a tak. Jinak teda trošku nechápu, co to tady ten řízek dělá, ale já tady měl teď další stage, kde byly jako nějaký jenom rostliny v sobě, a nebo jak řasy možná. A podívejte, já skáču. A on tady řízek píše, oblíbené Vendovy tyčky? Jako jaký
tyčky moje oblíbený, já nemám rád žádný tyčky, nevím, nechápu. Mendo, nevím, já teďka teda tady jdu skákat po těch chaluhách fialových, nebo co to je. Jo, já skáču to... po žebříku, po slunečníku. Ok, mám to. A Kuky je opět nahá. Au, Makino, to bolelo, příště s prdým i když tak. Nevím, co bolelo. Dobře. Jo, že jsem asi po to, že jsem přelezla přes ní. Tady budu obskakovačka, ano. Jo, já mám teďko vybrat správnou bránu, no tak to bude teda trošku jako no na díl. Přece jenom, když já jsem tady teda sám, že jo, takže... Kloku no, to bude určitě trvat. Já tady přeskakuju fakt jakože tlustý zdi. Au, trošku to pálí, ok? Teďka tady mám zase jakoby neže labirint, ale nesmím se dotknout teda stěn. Byl tam kukýsek. A naštěstí to není až tak dlouhý a naštěstí jsou tady fakt velký díry, takže to je fajn. Tady vyskočím, přeskočím sem. Aha, mám tady taky správný teda dveře, musím najít. Dobře, tak zkusíme levá. Levá to není. Já teda nemůžu vůbec furt neustále najít tu správnou bránu, to je úplně totálně... Prostřední, tak teďka, že by to byla levá. Dobře, levá to taky není. Kurňa už! Teďka, že by to byla prostřední? Ne. Maki, mám to hotové. Ježišmarja. Máš to hotové, skvělý. A je tady pivo, co je na stromě a říká, co dělám na stromě. No, dobře. Teďka, že by inteligence to byla piva. Jo, mám to. Já jsem na konci. Já už teďka taky, zajímavé. Počkej, BTF, proč mi to portlo k tobě? Dobře, okej. Okay. Já nevím, počkej, teďka já prolezu a budu kde. Hej u mě, dobrý. Super, jsme spolu. A ježišma, tady máme hudlinky. Divné patvary. No mě by zajímalo, jak mám přeskočit tohle, no. Počkej, dal jsem to. O, mám to. Hustý. Ty boko, tak tady jsem. Nedutala, jo? Vytáhla jsem, že mít asi střih, ale já jsem nedutala, že jako jsem si říkala, ty vogu, já to nedám. Dobrý, máme tady vybrat si správnou cestu, Benna nám ji rád ukáže, protože mě to vždycky strašně dlouho trvá. Ne, vyber si správný písek. Vyber si správný písek, a který to je? Již, já jsem se na začátku. Tadlej. Hele, ten prostřední jsem zkoušel a nešlo to, tak mi trošku zarazilo, jo, že proč nefungovalo. Je to vpravo. Sice už nevím, který to byl, jestli to bylo vlevo, uprostřed, no já nevím, tak je to vlevo. Jsi tady? Jo, no říkám, okay. Ne, teda vpravo, sorry. No já jsem právě teď nevěděl, jako jakou myslíš. Já jsem koukala z té druhé strany, myslím si, že ta voda trošku pálí. To máme jít jako po těch... Au, fakt jako že jo. Fakt, teďka si připadám trošku i jak třeba v Minecraft. Jako jo, no, takový jako ty žebříkový. No, přesně to neumím skákat, to mi nejde. Takže dobrý, ale tady to není až tak. Těžký, ale je tam teda hodně daleký doskok. Jo, já se teďko... Já se to ani nedotknu, já tam ani nedoskočím, to co je. Vyskočila jsi na to už alespoň jednou. Jo. Ah, už jsem na tom, tak. To půjde, já tomu věřím. Dobré, no, jsem tam. Oh, mám to. Tady musím skákat fakt takhle úplně ze špičky a mám to teda krása taky. Tady jsem minule teda spadla. Teďka asi jenom projdem. Tady to přeskáčem, bublinky. Trošku mi to připomíná, jak teďka říkáme bublinky, takovou tu scénku z Nema, jak je akvárku a je tam ten, co čistí většinou právě to akvárku, jo, teďka vám neřeknu. Ten kráp, ne? Ne, to kráp není. Ne, Fratka, ježišmarja. No, víte co, jestli takový toho červeno-bílý a jak tam, to nedělá on. To dělá někdo jiný, to dělá ta ryba žlutá, ne, nebo nevím, prostě někdo z toho akvárka dělá. Bublinky. Tak přesně teďka jsem si tak na to vzpomněla, no nic. Bubliny. A jsme na konci, kde ti mám vendo? Já, tady seš, jsme. O, super. O, paráda. Čiši, jak je to barevný, jak si ten nápis úplně až nahoru, tak vůbec nevím, jak to mám oddálit, abych si to přečetla, jo. Find button asi ne, myslím si, že už jsme s find button, jsme už úplně jako přehlcený od Iris. Jo, přesně, protože to úplně totálně těžký a úplně nám vždycky jde hlava úplně kolem, takže find button si dáváme jako pauzu. Bylo to vytvořené filmem, tak bylo to vytvořené jinom filmem. Můžeme si tady lehnout, počkej, mi to zajímá. A ne, můžu si tady sednout maximálně. Můžeš tak si tady sednout, si sednout. Tak trochu obrácení. Jo. Ale to nevědí. Obě moc hezký, inspirovaný Iris, to jsme myslím, že četli na začátku, děkujeme moc a... Uvidíme se u dalšího Venmaky, obíčka, těším se, až zase někdo něco vytvoří a my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.